Vítám vás u podcastu Řešidlo. Jsem Lucie Kolaříková, jsem psycholožka, lektorka a koučka a v Řešidle odpovídám na vaše otázky ze života a osobního rozvoje. Lucie, mám dvě děti, starší ve věku tvé dcery 8 let a mladší 2,5 roku. Je to neskutečný zápřah, abych naplnila jejich potřeby, postarala se o sebe. S manželem jsme oba zaneprázdnění a unavení. Manžel jezdí za prací do ciziny a polovinu měsíce jsou všechny úkoly jen na mě. Neporadíš, jak se zorganizovat? Jsi sama s dcerou, možná máš nějaký recept, no. To je taková na tělo otázka. Co já si myslím, je to určitě velká pozvánka do toho postavit se do té situace naplno a přijmout, že věci jsou, jak jsou. Že fakt jsem teď máma, tady teda tazatelka píše, jsem máma těch dvou dětí, a opravdu jsem většinu měsíce na to sama. Tak a jak to teď zvládnu? Vlastně postavit se do toho, do té výzvy, jako velmi často je to o tom našem vnitřním postoji, jak do té situace, do které jdeme, jak do ní vůbec vstupujeme. My do toho často vstupujeme už s obavami. Vstupujeme do toho s tím, že nevím, co mě tam čeká, takže vlastně si nejsem jistá, jestli to zvládnu. Nedáme si takovou tu plnou důvěru, to plné dovolení zvládnout jakoukoliv situaci. A my potřebujeme se tohle učit jako lidi, že prostě dospělost je s tím i spojená, že prostě vstoupím do situace, nevím, co mě tam čeká, nevím, jak to bude těžký, ale já se rozhodu, že to zvládnu. Tečka. A jakmile tam máme už tenhle postoj, tak tenhle postoj, když si budeme připomínat, tak nás provede každou situací a pomůže nám vlastně v každé té situaci znovu a znovu nacházet řešení. To konkrétně pomáhá mně jako mamince. Jo, super. To děkuji, že to potvrzuješ. Že je to určitá škola? Mhm. A jak může osobnost vyrůst, moje konkrétně, nejenom těch dětí. A to je velká pomoc, takže děkuji, že to říkáš. Jo, a pak když jsou momenty, kdy je toho fakt na jednoho moc, kdy je to obrovský stres, tak v tom momentě je fajn, pokud můžeme obejít si takhle blok a trošku se vydýchat a vypustit to ven, vybrečet se, jít si někam stranou, vybrečet se. Tak nějak si vyfouknout, pokud nemůžeme si někam odejít a vybrečet se, protože máme za sebou ty děti, které by se bály, tak si třeba pustit nějakou písničku s dětma a zadupat si při té písničce a zatímco děti blbnou a radujou se z toho, že tady s maminkou dupou, tak maminka ví, že si vydupává tu frustraci a ten vztek. Znamená nějak si s tím pracuje, vizualizuje si to, jak pouští ty emoce, dává to ven fyzicky. Nedrže to v sobě, přesně. To taky hodně pomáhá přijmout to, že chci být vzteklá teď a potřebuju to. Jo. Dovolit si to. Prostě. Přesně. A vlastně nějak to jako ideálně dát ven, uvědomit si, že to, co se děje, je jenom ten přetlak. Tam je jenom přetlak emoční a ten potřebuje ven. A jakmile ho dáme ven, tak už zase máme lepší jako rozhled. Zase vidíme víc těch možností, víc těch řešení. Najednou zase víme, že ono to vlastně není tak hrozný. Nějak to zorganizuju. Takže snažit se v nějakém vrcholném stresu se zorganizovat a být soustředěná, to nefunguje, to neexistuje, ta možnost. My potřebujeme nejdřív vypustit přetlak a pak se podívat na to, tak jak to můžu zorganizovat. Tady právě ta zatelka, jak můžu zorganizovat sebe, potřeby tady dvouletého dítěte, potřeby osmiletého dítěte, jak to teď a tady udělám. Ideálně ne všeobecně, ne navždy mít hotovo, ale vědět, že přemýšlíme opravdu v krátkých časových sekvencích, protože ty děti, jak mají proměnlivý ty potřeby a je toho tolik za jeden den s dětmi, tak je dobrý se soustředit na to, že teď. A teď funguje tohle. Aha, příště to zkusím a ono už to nefunguje. Tak zase ne. Za chvíli je to všechno jinak. A když se nastavíme na to, že to dítě má nějaký návyk, to vypadá, že opravdu bude chodit ve 2 hodiny nebo ve 12 po obědě se vždycky lehnout, tak přesně v ten moment, v ten den, kdy si jednou něco naplánuju, že hele, ona vždycky ve 12 usíná, takže v ten čas můžu něco třeba dělat, tak přesně v ten den, když si to naplánujeme, tak neusne. A usne až ve 2. Všechno je jinak. A to je taky vlastně fajn s tímhle se učit pracovat a učit se s tím být. S tou proměnlivostí hodně toho. Přesně. Je to tak. Mně na tom přijde vlastně jako důležitý, ještě co mě teda hodně pomáhá, vlastně dívat se na to trochu s určitou fascinací a zvědavostí. Co asi dneska nastane? Jaký změny mě čekají? A
samozřejmě, že někdy ta fascinace a zvědavost je snadná, protože jsme v dobrý náladě, jsme zazdrojovaný, máme energii a někdy je to náročnější. Někdy prostě už chceme klid. Tak to je horší. To přesně, je. Přesně. A zároveň děti jako jsou hodně vnímaví a když vidí, že jsou celkově přijímaný vlastně s tím, jaký jsou a s tou svou proměnlivostí a s těma svýma náladama, tak často jsou i schopní potom těm dospělým vyjít nějak vstříc, že často dokážou i potom usměrnit ty svoje pocity a nálady a potřeby a dokážou poznat, že maminka je třeba unavená a vlastně ji nechat v klidu, jo? Ne třeba na celý den, ale aspoň trošku podle těch svých dětských, dost omezených, ale dětských možností se jí snaží víc vstříc, snaží se jí nějak pomoct. A neznamená to, že vždycky, ale jakmile jsou přijímané a je tam ten hezký vztah mezi rodiči a dětmi, tak ty děti se nějak snaží taky, protože oni jsou součástí té tlupy, oni se snaží spolupracovat, jenom mají omezené možnosti jako děti. A čím jsou starší, tak se ty možnosti rozšiřují. Vlastně tam to jako, ty možnosti jsou tam pořád větší, že můžou víc jako podpořit nebo dokážou třeba počkat, než je jejich potřeba uspokojená a dej té mamince víc času. Samozřejmě jsou různý, ale i ta spolupráce a kooperace tam funguje. A důležitý je vlastně, aby my rodiče jsme do toho vstupovali s tím, že hele, to zvládnu. Pořizuju si tady dítě nebo děti, takže to zvládnu. Ano, neočekávám, že to bude lehký. Nebude to lehký. Bude to sakra těžký. Tak, a nemusím si to tak plánovat, ale vím, že takové chvíle budou. No a prostě ty krůček po krůčku, sekundu po sekundě projdu a zvládnu. Když budu potřebovat, vyventiluju přetlak. Tohle je vlastně na tom zajímavé, co říká, že bychom měli jít krůček po krůčku, malý krůčky, nedávat si velký kroky, jo, který nás můžou dost jako vyčerpat. A vlastně nedojdeme k tomu cíli, který bychom chtěli. Tohle je hodně důležitý, si myslím, pro maminky. Já si myslím, že nám hodně často stojí v cestě to, že si myslíme, že najdeme nějaké jedno řešení na celkovou tu situaci, na to dětství toho dítěte, který je třeba 6 let, vlastně dítě malé, je do toho školního věku, se říká, že to je malé dítě. Takže najdeme jako celkově nějaký způsob řešení a nějakou jednu rutinu a touto pokryjeme. A ono tohle nefunguje. A pak je tam spousta zklamaných očekávání. A ještě když to porovnáváme s těmi obrázky na sítích, co vidíme, že to někdo skvěle zvládá. No, ale vlastně to mateřství nebo vůbec to rodičovství s malými dětmi je o tom, že neustále bruslíme, neustále vykrýváme nějaké potřeby, nějaké změny, nové požadavky. A potom tam samozřejmě i jsou naše požadavky, naše práce, naše přání, naše limity. Takže tam vlastně hodně věcí neustále vykrýváme, proto tam myšlení v těch krátkých časových úsečkách je důležité a očekávání té proměnlivosti. Očekávám to, co dneska přijde, jaké dneska budou změny. Připravit se na to. Jo. Vědět tak o tom, že to je přirozená součást. Pak je taky nějaká otázka vlastně identity, že si myslím, že maminka často ztrácí vlastní identitu s těmi dětmi. A ty jsi to před chviličkou naznačila krásně, že kde jsem já v tom celém kolosu, tý maminka, tý role maminky a vztahu k dítěti, kde je můj vztah k manželovi, k sobě samé. Jo. A myslím, že tohle je taky úplně přirozený, si touhle ztrátou projít. A že je i důležitý vlastně nebát se třeba té ztráty, dovolit si to. Tak teď jsem úplně na sebe zapomněla, úplně jsem se ztratila. A myslím, že taky v tom mateřském bytí, že je to celkem často. Ale když se pak podíváme na sítě a máme pocit, že tam na nás koukají ženy, které se v životě sebe samu nestratí a které ráno vstávají a vědí, kdo jsou a vypadají skvěle, tak sami sobě vytváříme problém, protože velký tlak, přesně, protože já myslím, že jedna z nejběžnějších věcí v mateřství je, že zapomenu sama na sebe, že ztratím sebe samu. A pak prostě zase potřebuji si poodstoupit od toho mateřství, udělat si trochu času pro sebe a vrátit se k sobě sama. Malými krůčky, přesně. A není nějak úzkostlivě a nedá se ani říct, od jakého věku, spíš je to hodně individuální, je to o každé té rodině, ale já bych vlastně chtěla každé mamince říct, že je naprosto skvělý se uvolnit klidně i do toho, že jsem ztratila sebe samu. OK, takový je teď můj život. Teď to krásně, že to říkáš, protože se přiznám, že mě to pomohlo, že jsem jako v jednu chvíli se cítila úplně ztracená.
A byl to jako velký kontrast s tím, co jsem žila před dětmi. Mm. A tohle je takový lék, no. Mm. Jo, na takovou tu ztracenou duši vlastně, jo. Mm. Že děkuju za to, že to zmiňuješ, protože to je fajn, to vědomí. Jo. Dovolit jo. si to vlastně být, no tak co, tak. Jo, tak co, přesně. Teď to tak je. Teď lítám mezi plínkama a svačinkama a je tady jekot a utěšování a uklízení a šlápnu na hračky. A je to fáze, no. A je to fáze, no. Přesně, je to fáze. A vlastně se z toho jako nezbláznit, nedělat z toho větší problém, než to je. Prostě takhle to probíhá a přejde to. Tak krásně, nedělat z toho větší problém, než to je. Tak to přeju nám všem maminkám, aby jsme zvládli takhle. A potřebujeme si to vlastně připomínat. Tohle ano. si jenom opakovaně připomínat a každý bude, ráno se probudíme a řekneme si to takhle. A takhle přežijeme několik prvních let a najednou se otočíme zpátky a řekneme si, ach jo, kde jsou ty malinký ručičky, jo, nožičky, jo, jo. kde je to ta voňavá hlavička, jo. teď je tady to dítě, který mě odstrkuje. A najednou vzpomínáme na období, který bylo nejnáročnější, tak vzpomínáme s láskou a říkáme si, možná ještě nějaký další miminko by se mi líbilo.